Kapustnici 5. července 1415. Já, mistr Jan Hus, v naději sluha Ježíše Krista, srdečně toužím, aby si Kristovi věrní nevzali po mém skonu příležitost k pohoršení a k tomu, aby mne posuzovali za kacíře. Jen Bůh ví, jak veliká pokušení jsem vytrpěl. Dnes se každý den modlíš v kapli. Ale za pár let můžeš být vysvěcen na kněze. Kritizovat obohacování se církve na úkor chudých,
a nebojí se ani kritizovat krále. Ochranou ruku nad ním u krále po jistou dobu drží královna Žofie, která nadšeně chodí do betlémské kaple poslouchat Janovo kázání a která u něj nachází vždy duchovní útěchu své rozbolavělé a osamělé duši. Jan se stává jejím spovědníkem, jistě pro její duši mnoho znamená. Jaká je královna Žofie? Jaký je král Václav IV? Jací jsou to vlastní lidé? Dávají na podiv své postavení? Nebo naopak jsou milí a nenamyšlení v běžném kontaktu? Je královna pyšná, jak se často nechá vidět? Nebo jsou její oči pravdivé? A je to osamělá žena, prahnoucí pocitech a po přátelství? Oddává se představa, oddává se vizí, já sama tu zůstávám. Najde posluchače i mimo matku měst. Praha nebo Hrádek, Hrádek nebo Krakovec, město nebo vesnice, všude prahnou pokázání o zlovůli moci pánů. Všude chtějí slyšet pravdu. Nebojte se vlků zlí, nenechte se svést z cesty faší, nenechte si vzít váš smích, nebojte se těch, co vás straší. Zachovejte lásku a naději, zachovejte si víru slovo. Nenechte se zlákat zloději, co káží myšlenku zlo. Poznáte pravdu a pravda vás osvobodí.
Proto hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdu až do smrti. Jedne, nastavte si zrcadlo, podívejte se do svých duší, tolik za nikdy nevládlo, což tak leží, se sluší. Co zlobou zlou chcete dokázat, což není cesta jiná, já učila nikdy se nevzdát, proč mi zabíjí si. Si tajně píšu v žaláři v okovech, čekají na odsouzení na smrt. Mám plnou naději v Bohu, abych od pravdy neustoupil. A bludy, které proti mě křivě svědkové svědčily, abych neotřisál. Co jsem ti udělal, lidé můj, svůj křik zlobě spíš. Proč byl to právě jen hlas tvůj?